Ahoj, takže mě jmenuje Barča Macerová, jsem běžkyně jak na silnici, tak taky v terénu a od letošního roku, nebo respektive letošní sezony, spolupracuji s firmou Ovonex, která mi kromě vitaminu dodává také minerály a jedním z nich je tady právě Unilight. Je to vlastně jonťák, který si můžete nakapat do vody, džusu, koli, zkrátka čehokoliv. Já osobně tady preferuji vodu, protože díky Unilightu má potom příjemně slanou chuť a při zátěži mi tak dodává potřebné minerály a nemám potom problémy se žaludkem, což ty jiné jonťáky často způsobují díky umělým sladidlům. A Unilight tedy nemá. Za mě je to teda nejlepší parťák proti křečím a i pro dodání energie, takže určitě doporučuju.